Ahojte lidi, já jsem tady teďko v koupelně a protože nám neteče voda, koukejte se. My nemůžeme pít, my musíme kupovat takovýhle flašky a už jsme jich nakoupili asi 100, protože voda nám nebude téct celý rok. Celý rok nám voda nepoteče. Protože to teďka dneska začínají spravovat, ale musí přijet opraváři, aby to spravili a řekli nám, že to bude trvat rok. Takže my rok budeme kupovat jenom takovéhle flašky vody a my si musíme mít ruce z bazénu, koukejte. Takže já se vás tady také položím. Ještě, že nám mejdlo, ještě, že teče. Protože kdyby mýdlo neteklo, tak to by byl větší průšvih než voda, hala. Protože mejdlo se potřebuje používat docela dost. Já potom ukážu, co jsem tady udělala. Jo. Tak, teď se jenom vypláchnu. Protože jak jsem tady zastavovala, tak jsem potřebovala na záchod kakat. Jo, takže jsem... Jo, takže nebojte takový. A máme plesní ručníky, takže máme jenom jeden ručník. Taky super, no. Počkejte, hodím se ručník. A pojďte, musíme rychle jít na kole do hajzlíkárny, protože já potřebuji jet nakoupit. Nakoupit potřebuju, takže si tady beru boty, ještě to stíháme. Botičky, boty a vyrážíme, no. Takže vám to chci ukázat, jak tady už jsme. Tady těma dveřma jsem vyšla ven. A taky s nimi chodím dovnitř. Tady jsou vrátka. Tady jsou druhý vráta. A tam taky jsou vzadu ještě vráta. A měli bychom se ukončit, takže... Čusí, pala, čaglu, baglu. A to je pitičko, čau.